Zajímavý na té role je to, že nejdřív ta postava žádný přání nemá, nechce nic, nechce komunikovat a potom z těch 4 hrdinů je vlastně nejaktivnější a vyžaduje nejvíc zážitků, ať je to, já nevím, jízda Ferrari, chce jezdit s autíčkama na pouti, no prostě vyžaduje aktivity, který vůbec ze začátku nechtěl. To mi je to strašně zajímavý. Bezvadný je to, že v těch rolích jako se představí výborní herci, jako je Honza Přeučil, Luděk Sobota, Rudla Hrušínský mladší, Martin Dejdar, Jaroslava Obermajerová, spousta dalších výborných herců, takže to je šťastná volba od Tomáše Magnuska, od režiséra, takže by to mohlo dopadnout skvěle. Nechci zakřiknout, ale pámu, snad to bude dobrý. Výborný.